primáři. Ježíš Maria, pane primáři, vy jste se nám vrátil. My jsme se tady všichni za vás modlili. Pan primář se vrátil. Já jsem moc rád, že tenhle ten film vzniká už proto, že jsou za námi generace lidí, kteří samozřejmě to nemohli prožít a dokonce ani přesně nevědí, co se tenkrát stalo a co se tenkrát dělo. A co by si měli myslet o Františku Kríglovi? Rozhodně, že to nebyla černobílá postava s nějakým vyhraněným charakterem hrdiny. Promiňte, pane primáři, musela jsem... Vy už nemusíte vůbec nic. Tady jste skončila. Je to vždycky velký problém hrát bistu. No? To znamená někoho, kdo skutečně existoval. Máte odpovědnost za to, jak ho diváci uvidí. Já tomu říkám, že vlastně my vytváříme historii. Nastudovat gesta a nastudovat jeho mimiku by byla nápodoba. Zase to musí být člověk autentický a ať člověk chce nebo nechce, musí se do toho promítnout i on sám, neboli já. Musíte to podepsat. Já jsem vyrůstal na Vinohrade. Chodili jsme italskou ulicí do Rígrových sadů, kde on bydlel, tam někde na rohu. A vždycky tam stál estébácký auto a řekl, to tady hlídají Krígla. Já jsem taky viděl hory mrtvých. Tím mě nevydírejte. Přece nechceš vstoupit do dějin jako hrobár našich národů.